zdravím vás u dalšího týdenní zamyšlení a my jsme pořád ještě v Thajsku, kde ukončujeme workshop Legendární vztahy a rozvíráme tady spoustu témat o vztazích a proč vztahy fungují, nefungují, co všechno v nich hraje roli. A jedna z těch nejvíc fascinujících věcí, která pro mě vlastně je od začátku, co se o vztahy zajímám trošku víc do hloubky a od začátku toho, co jsem začal vnímat, že existují ve vztazích velmi silný vlivy mužský a ženský energie, což je v podstatě to, co ať jsme dneska ve společnosti kdekoliv, jakkoliv vytváříme v té společnosti určitý sociální vazby, které jsou moderní a máme spoustu úkolů a věcí, kterýma se zatěžujeme a kterýma vlastně měníme to vůbec, jak fungujeme jako pár a jak fungujeme jako rodina, jak funguje celý vlastně jako systém fungování lidí mezi sebou, tak v zásadě pořád v nás jsou nějaký několik milionů let starý mozky muže a ženy, který pořád ještě vlastně někde uvnitř dodržují ty role. A ono to je důležité, protože dodržování těch rolí vlastně určitým způsobem vytváří tu polaritu. Jo? A někdo řekne, no tak když je to obráceně a žena je v mužské energii a muž je v ženské energii, tak je taky polarita. Že jo? A když se zvedete magnety, který v podstatě, když dáte k sobě jednou stranou, tak se přitahujou, a když dáte k sobě druhou stranou, tak se odpuzujou. Takže není polarita a polarita. Jo? Prostě polarita má svoje zákonitosti a je to něco, kdy vytváříme polaritu, která vytváří vášeň v tom vztahu, anebo vytváříme polaritu, která vytváří takovou nesnášenlivost a vede nás do místa, který je bolestivý a nepříjemný pro spoustu lidí. Takže tohleto je něco, co si myslím, že je hrozně důležitý. A to, co mě naprosto fascinuje, je, když to je obrácený a žena v mužské energii se najde muže v ženské energii, tak v podstatě ta věc je ta, že ta žena konstantně toho muže prudí. Jo, konstantně, teď jsem to řekl trošku ošklivě, ale myslím, neustále vlastně ho kritizuje za nějaký věci, neustále ho v něčem vlastně kontroluje, snaží se ho kontrolovat a ten muž si říká, co to je za nepříjemný stvoření, který tady pro mě je, teďka v tuhle chvíli je vlastně v tom páru, protože jsem si myslel, že jsem našel někoho, kdo mě bude podporovat. A zajímavé je, že žena často vlastně tohle dělá z pozice toho, že ona touží potom, aby ten muž převzal tu kontrolu ve vztazích. Znamená, aby vlastně přestal být v té ženské energii, ale aby vlastně nakreslil tu čáru do písku a aby se postavil a řekl, a dost, drahá, tohle to stačilo, konec, tohle to, já sedni si tady, dej si kafe, já se o to postarám. Aby ten muž projevil tu svoji vlastní sílu. Žena vlastně neustále muže testuje a posouvá ho k tomu, aby pokud není v té mužské energii, aby se do ní postavil, aby ona se mohla stát víc zranitelnou, víc se do toho stavu opřít. Jo, protože zranitelnost je jedna z nejsilnějších částí ženské energie a když ji ženy nemají, tak potom vlastně dochází k tomu, že se stávají příliš silný a vlastně se přepínají do té mužské energie. A to příjemný není a není to příjemný hlavně pro tu ženu, protože oni to samozřejmě ženy zvládnou. Vy ženy to zvládnete, máte veliký potenciál, pochopitelně, ale není to pro vás přirozený a ženy vlastně se necítí mužské energie komfortně, protože je tam příliš napětí, příliš kontroly a příliš takového toho tlaku, který přirozeně patří k té mužské energii. No, takže když je to obrácený a ten muž je spíš takový jako ustupující, vyhovující, potěšující vlastně pro tu ženu, tak potom vlastně ta žena zvyšuje větší a větší tlak, vytváří větší a větší tlak k tomu, aby toho muže donutila vlastně k tomu, aby se postavil do té mužské síly, dal jí tam tu brzdu nějakým láskyplným způsobem, ale aby uměl nastavit ty hranice, aby dokázal, že tady je pro ní a umí se o ní postarat a umí vlastně vytvořit to prostředí, kde ona se může cítit bezpečně. Jo? Bohužel často tohle chování žen vede k tomu, že muži se ještě víc stáhnou do svého světa, protože se cítí nekomfortně, anebo víc pracujou. Jo? Ale to je vlastně jako negativní dopad tohohle z toho. Takže jsem si říkal, že by bylo zajímavý zveřejnit, i když jsme o tom už určitě někde v týdenním zamyšlení se zmiňovali, nebo já jsem zmiňoval, tak vlastně si myslím, že by bylo velmi důležitý tohleto znova zdůraznit, že když žena na vás vyvíjí tlak, abyste muž, který nejste v té mužské energii, tak ona chce, abyste se do ní postavili. To znamená, abyste paradoxně nastavili ty hranice, abyste ukázali, že vy jste ten lídr toho vztahu a že je na vás vlastně to o ten vztah se postarat a nastavit takovýto jako takže to zdravý fungování, kde ta žena se cítí potom bezpečně. Takže tohleto je asi to, co jsem chtěl vyjádřit, tohleto jiným zamyšlení. Napište mi do komentářů, jestli chcete si udělat nějaké cvičení, tak se podívejte, jak to máte ve vztazích vy. Jestli jste žena, která je příliš jako tlačí, má takovou tu dominanci, a nebo naopak jste vlastně
žena, která se dokáže to uvolnit, opřít se od svého partnera. A zase na druhou stranu, pokud to poslouchá muž, jestli jste muž, který má tu vlastně zdravou kontrolu a to vedení v tom vztahu a jste oporou pro svoji ženu za všech okolností, anebo jestli spíš ustupujete, snažíte se jí vyhovět a ono to vlastně jako je horší a horší a horší a horší. Jo? Takže napište mi do komentářů, napište mi do e-mailu, mějte se skvěle, zdravím vás naposledy z Thajska, v pátek nebo ve čtvrtek se přesouváme a těším se na další týdny zamyšlení. Ahoj.